Jo, čus, vítejte moje další let's play na hru Sofogame a dnes je to tuším 7. let's play nebo 8. já už fakt nevím. Máte se na co těšit. Protože už konečně můžu psát. Čus. Jejda. Okay. A máme tady podzemí, které máme tady hodně nedodělávek z posledního dílu a všechno to bude překvapení, všechno, co vám řeknu, bude překvapení. Nebo jakože neřeknu vám to teďka, ale bude to překvapení prostě. Takže to, dáme si Yetiho, protože Yeti je slabší. A nějak takhle, ale, jo, já bych chtěl být to. OK, teď si dáme. To jo, vlastně jsem se dneska ještě podíval na to. Do zbrojírny. Podíváme se, co máme ve zbrojírně. Máme tu prd. Takzvaně. Na to nic. Jo, tak jdem na další postavičku, která je na s9.sofogame.cz. A je to vlastně, já jsem si, je to vlastně Michal Petra 09 a je už. A je tak trošku level 140, protože já jsem to nevyskrýnoval, ale to je úplně jedno, máme ještě k tomu. Dneska už jsem byl sice včeráku, tak sorry, jako jo, mě to napadlo, protože mě vždycky napadne, tak já vždycky ráno jsem na SF a napadne mě odpoledne točit. Já ráno netočím moc. Nějak tak. No, máme tady okřídlený. Chybí nám blbej elixír. 25%, měl bych jinak 50% to na. Prostě by měl 25%. Já nevyhrál, mě porazil Derek. Dary grouznu dál. Ale tady už to vypadá velmi napínavě, protože no, aspoň kritik. Na to, že to bylo bez kritiku, tak mu ubírám už docela hodně moc. Je, to chce jenom vlastně tu jednu houbičku. Do té jedné, na tu jednu houbičku bych si koupil vlastně to. Bych si prostě vytočil bych jsem si elixír, aby tak mi, možná by mi mohl padnout na ten. No, mohla by mi padnout 25% a to už bych zabijáka rozhodně dal. No nic, jdem na svět 4, kde máme Zola nebo Zoru, já už fakt nevím. Zolo je nejlepší, stejně. Já nevím, proč se jmenuje Zora a používám Zola. Jo, a ještě. Natočím takové blbosti, já vím. Nemusíte mi to psát, ale všechno jsem to udělal sám, tak mě aspoň podpořte. A jo, dobré. Jo. A tady jsem ještě dneska vůbec nebyl, se to vím. Protože bych jinak zesbíral ty elíky. Ježiš, já jsem vám to neukázala, jak je to vůbec s tím čarákem a to na S9. Tak já to tady celé oblítám a vrátím se. Počka, ne, zautočíme na někoho v aréně, tak. Kterého samozřejmě nedáme, ne, to dáme 100%.
Ty by se mohl nedát, protože to mám všechno vyšší, to by asi to SFO už by mě naštvalo dost. Takže to ale. Podívám se, jestli náhodou nemám klíč. Nemám klíč, takže zautočíme na tak jako lepší, slabší a lstivý holomek, nebo protože on je menší level kvůli tomu. Ale jak je silný vůči mně. Kdyby byl Skubus třeba taky válečník, tak by ho dával úplně v pohodě. Nebo tak by ho možná i dál, ale to je úplně jedno. Půjdeme na MC malého dvojku. A podíváme se tady do zbrojírny. OK, koupíme tenhle meč. Jo. Koupíme ho. Pegasus lock in jungle. OK. Ukaž. Tak jako on je o dost lepší tenhle podle mě. Takový mečík. On je úplně hustý, ale dáme si arenku. Arenku. Zautočíme na rytmus. A žádný kritiky mi to nedává. To je o ničem. Small, A dva kryty po sobě. Mám 26%. To je hodně nebo málo? Tak zautočíme na krvavého nosáka. Ne, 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 pardon, pardon. Na vůdce loupežníků. Já už jsem z toho domatený. Jej, ale už chybí fakt malinko. Já si myslím, že za takové dva let play už ho budu moc dávat. Protože vlastně... já bych potřeboval buď nějakou lepší zbraň nebo něco, nebo se to... Nabíjecí baterka na ně zautočila. Jo. Mám 12 000, dobře. Je to vypintovat celé. Dobré, v pohodě. Tak, budeme dneska nám počkat, kolik máme minut. 7:51, to je dobré. Doufám, že jsem to napsal dobře. Jo, napsal. Já už si hesla jim naspomnět, že se ani nedívám na klávesnici. A dívám, jestli vůbec to, ať ten display nepřeruším, protože to píšu někde blbě a to ale nepsal jsem to někde blbě, tak jo, tak já si koupím etické zvíře, protože tady nemám a jezdecké zvíře je nej. Výdrž. Tyhle botky koupíme. Ty mi přidají to. Já jsem to věděl, že mi přidají hodně, protože já tady mám ještě vlastně. Takže vyměním tady tohle. Pak vyměním ještě tohle. No a to je vše. Takže potřebuji helmu. Takovou na nic helmu, ona je úplně na nic, tahle helma. S inteligencí, helma s inteligencí, jo, jesík. Máme tady to a to. A to znamená, že to. A tak to znamená, že tohle. Jo, počkat, co jsem, já jsem chtěl vyměnit tohle, ale to tu nemají. Počkat. Tam je vlastně čarodějka. Tak, počkat, takže 76, ten je nějak 78 a tady tenhle je... Ne, tenhle je 78, no takže počkat, 76. Obludu. Taky už chybí malý shit. To. Se ukážeme, jak to nějak vypadá. No, zatím to vypadá hrozně divně. Jej. Na to, že mám tak málo výdrže. Ty vole.
Na ho nemám, ale moc. Oh shit! Shit! Ne! Ty vole, kdyby se na začátku nevyhla! To věděl. Ty kuřecí shit! Fuck. Takový shit, ty bogo. Takže počkat, teď jsem byl na MC, takže MC mali čtverku. Ne, si dělám Word, já jsem zvyklý na svoji starou klávesnici. Doufám, že budu mít hubičku, nebo houbičku, nebo jak to budu mít. Tak, je! What? Mlha. Mlha, mlha. Mlha, mlha, mlha. Pěkně na prd. Tyhle rukavičky si dneska koupíme, protože jsou asi o 20 lepší. Čekat. No ty se přidávají 2000 a jsou o 20 lepší, tak jsou dobré. Yes! To je výborné. To je hodně dobré. Yes, to je hodně moc dobré. Tak dáme se zatím tohle a vrhneme, jako počkáme si na to, počkat. OK, 11 minut, tak to na chvilku střihnem. Nebo ne, ne, půjdeme rychle na s1.sohobiem.cz. Nej, fuck! Co s tím je? Ne, dobré. No, se tím schováme, dobré, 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 rychle, rychle. Rychle, panstvo! No, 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 no. Yes, je to fakt výborné. Tady by to vypadalo. No nic, tam je nějakou varaně, jo, pejma. Jo, a tady tenhle what? By mě zajímal. What the fuck? Chápete to? Já jsem byl 22, byl jsem v cechu. OK, to je jedno úplně... Nikdo, nic, nikde. Ty úplně what the fuck? No, Jesus. Podíváme se, jak je to tady. Ještě 2 minuty, tak to zatím stopneme. A to mě mohlo taky napadnout. Vlastně, že půjdu ještě na tenhle svět jen tak, protože... Tam není co dělat, teďka není co dělat, tak. Tady chybí minuta, 35, no, nějak tak. Jo. Je to můj zoolog. Jo, a podíváme se, počkat. Prodáme jenom věci, rychle! Rychle! Jo, rychle, jo, dobré, prýma. Musíme to nějak stínout, ten do 15 minut. OK, tak. Tady se bude čekat. OK, je to tady. A podíváme se, rychle půjdeme tady. Jo, počkat, ježiš, já jsem takový kokos. Rychle, jo, jest. Ne, já na to nemám. Ježiš, já jsem takový kokos, jej, já je to dole, jenom tak jsem to zkusil a jsem level 56 na to a to je úplně všechno. Děkuji, že jste to viděli a nezapomeňte dát like a zatím čus!